Ahoj kamarádi, doufám, že se vidíme, že se slyšíme. Co si dneska zahrajeme? Tak, já si to tady pomalu nachystám. Nachystám si i kytaru, naladíme. Tak, vy se mi třeba i přidáte, že? Tak. Mám nějaký stažený moc, nevím proč. Ahoj Jari, zdravím. Ahoj. Tak, co si dáme za písničky? Máte už nějaký? Ahoj Pavle, zdravím. Tak, já to rychle naladím a můžeme hrát. Tak. Hned to bude, jakou máte středu. Ahoj Sárinko, píše Jarda. Ahoj, ahoj Jari. Tak, jak se máte dneska? Všechno dobré? Tak, co si dáme vůbec? Ahoj Sáruš, ahoj Pavli. Tak, já se ještě podívám, jestli tady někoho dalšího máme. Tak, jsem ráda, že se pomalu, ale jistě připojujete, to je skvělý. Ahoj Sáry, píše Dan, ahoj Dany. Tak, co my si dáme? Já začnu něčím pomalejším. Něco, co jsme dlouho nehráli. Tak. Co se ještě nerozhrála, ale to nevím. Tak, zdravím Petě, ahoj. Vzdávám se životem ve svých rukou. Mě máš, vzdávám se, lásku máš, no, čekám, už nechci bojovat, jak řeka plynoucí ve tvých rukou, jdu žít, plně se odevzdám. Vzdávám se. Tak, zdravím všichni. Jary, píšeš květ barvy srdce. Jo, tak můžu připravit. Tak, Pavlík píše, že je to hezký. Tak to jsem ráda, že se ti to líbí, Pavlík. Tak, já se musím rozehrát trošku, protože já mám dneska opravdu ještě nerozehraná, nerozespívaná. Takže doufejme, že... Dáme když tak něco rychlejšího, ať potom vzdávám se, když tak ten květ barvy srdce já klidně dám. Co jsme dlouho nehráli. Z těch rychlých písniček, co? Já myslím, že smích jsme dlouho nehráli, co? Můžeme si dát smích? Třeba to projde? Třeba to vyjde, třeba to projde. A ještě to neprojde, no tak nevím. Zaslechla to jemné chy-chy-chy, co z smíchu přichází.
smí. Ale dneska se mě ztrácet nechce. Tak, zdravím dalšího Jardu. Ahoj. Ahoj, Sáry píše, tak děkuju a ahoj. Takže teď si zkusíme dát teda ten květ barvy srdce. Doufám, že si vzpomenu, jak jsem to hrávala. Tak, já mám dneska trošku takový okno menší. Skvělá jako vždy, o, děkuji. Dneska mám trošku občas okýnko nějaký, no a tak. Co se dá dělat? To občas bývá, že jo? Koukám, zase dělám reklamu. Černá Hora, kterou nepiju. Nebo dřív jsem pila, ale dneska už ne. Dneska už pivo nepiju. Tak. Já si vzpomenu, doufám, jak to hraju. Ve světu slunečním, ke síly vody.
pořádně. Tady běhá vinná muška po ruce. Víno tady nemám, teda, tak nevím, co tady má. Dobrého. Tak zdravím Marka, zdravím Jošku, zdravím Petě, zdravím Lubomíra. Ahoj, zdravím vás všichni, jsem ráda, že tady dnes se mnou jste. Takže teď byla květ barvy srdce, to už jsem opravdu dlouho nehrála. Tak si dáme zase něco jiného, něco, co jsme třeba hráli, co jsem hrála. Asi ne. Tak, dáme si zase něco, co jsem dlouho nehrála, co? Žaty, já ty středy mám jako trénink, no, taková zkouška trošičku, no, s váma. Veřejná zkouška, jak se říká, že? No, kež by aspoň stála za to, že jo? Vždycky musí stát za to. Tak, tady aspoň vidíte, jaký to je, když člověk dlouho netrénuje. Ale je pravda, že jsem tento týden jednou trénovala. ty nejnovější písničky teda jsem si zase občerstvila, protože fakt jako chvílama nevím. Tak. Tak si dáme. Když tak si přejte nějaký písničky, které si budete přát, tak já vám je zahraju. Klidně si je přejte i pro někoho, kdo třeba je vedle vás. Pro nějakou svou milou, většinou jsem se koukala, že tady jste sami kluci. To je mazec, vy jste tady sami kluci. Žádná holčina. Jestli je tady nějaká holka, tak holka, ozvi se. Vážně jste tady sami kluci. No teda, je to možný, aspoň teda, co vás tak nějak vidím. Tak jste tady sami kluci. Takže jo, tak si dáme. Doufám, že si to... pamatuju tu písničku. Si to ty úplně z prvního CDčka, si to ty, jak jinak by se jmenovalo, že? Tak.
dobře. A jinak pro všechny, kdo ještě neví, o čem první, tady ta píseň, jestli to ty, celé CDčko vlastně, o čem bylo, ta píseň je o mé muze, takže jestli to ty a že jsem nevěsta jeho, to je prostě moje muza, protože ta mě vede a je pořád se mnou a jsem za to ráda. Takže ještě zdravím, koho jsem ještě nepozdravila. Tak, Mirka zdravím. Zdravím Romana a zdravím Pavla. Teda sami kluci, kde jsou ty holky? Děvčata, kde jste? Tady nejsou žádný děvčata, kromě mě. Tak jo. Tak jsme si dali Si to ty, to je o mé muze teda. Celé CDčko Si to ty jsem vlastně jim věnovala svojí muze, protože mi vlastně všechny ty písničky dává. Co mám, tak jsem jí za to velice vděčná a hned první CDčko jsem jí věnovala za to. A druhé CDčko, co je, tak je Stroj času a to je vlastně o myšlení, protože vlastně v myšlenkách se můžeme vrátit do minulosti, taky můžeme přemýšlet nad budoucností, že jo, můžeme cestovat tím časem. No a podle mě, pokud něco změníme ve svém myšlení vlastně z minulosti, tak se to projeví i na budoucnosti, protože třeba kolikrát člověk, že jo, tak jak třeba nechápe jako dítě, proč mu něco třeba nedovolujou rodiče nebo něco takového a zlobí se třeba na svý rodiče nebo tak, tak to zpětně potom pochopí a ty rodiče díky tomu pochopení, že jo, má za to ještě daleko víc rád, i když jakože rodiče má rád, ale, že jo, ale může mít ještě víc rád, když je pochopí. Jo, já si myslím, že to pochopení je v životě důležitý a když to všechno pochopíme, tak potom můžeme jít tím životem do budoucna už dál a líp a může to být fajn. Takže koho jsem ještě nepozdravila? Pavla, Derfi, teda krásný jméno, takový jsem ještě neviděla. Tak Derfiho teda zdravím a zdravím Josefa, teda vás se dneska dívá samý kluci, kde máte děvčata? Pozvíte mi semka nějaký děvčata, tady nejsi sama. Je Pavli, ahoj, první děvče, který tady vidím. Tak zdravím Pavlu teda a Šinku, tak se podívejte zase na její písničky, skvělá muzikantka, taky skládá písničky, takže můžete se podívat na ní a zdravím tě, jsi tady snad, myslím, jediná holka, která se připojila dneska. Já už jsem tady, no to jsem ráda, to je super. Mám tu samý kluky. Ne, že bych si nevážila vás pánů, že jo. Je, a Hanča už je tady taky, já taky. No to jsem ráda. Už jsme tady tři holky, super. Ne, že bych si pánů nevážila, to ne, ale najednou, když mi tady skáču sami pánové, tak je to takový, jakože žádná holka. Tak, Brško, už mi to semka dají a i moje princeznička. Tak, co pak je? Nechoď mi sem, já tady točím, jo? Jdeš za vločkou? Teda za Eli? Ne, Eli máš dom, Eli máš pokojičku? Jo? Tak, jdeš za ní? Tak pojď tady, když čaká, nebo si hační, nebo si vem třeba toho tableta, i nemáš. Tak, omlouvám se, že se teďka věnuju dítěti svému. Tak, a jsme tři mušketýrky, no to je perfektní, tak, tři mušketýrky, ale já bojovat nikde nebudu. To už jsem zpívala v první písničce, ne, že nechci bojovat. Tak, co si my mušketýrky holky dáme, co? Co si dáme za písničku, něco hezkého? Teďka jsme měli Si to ty, ta byla rychlá. Takže bychom si mohli dát nějakou, já si zahraju po dlouhé době. No. Můžeš si s tím hrát, jestli chceš. Malička našla ladičku od kytary, takže si bude hrát. Dáme si Letí, co? Já už jsem ji dlouho nehrála, takže doufám, že si vzpomenu. To se uvidí. Přešich na moře, oceány, létá na křídlech větrný, sílí s touhou lidských srdcí, probouzí mysl zmatený. Nenechá se nikým zmást, zná svou sílu touhou.
světě se nestratí, najde své místo, kde má být. Třepe podle toho, jak já skáču. Tak, už to bude dobrý. Tak, co pak mi tady píšete hezkého? Tak. Dnes to vypadá na neposlouchací rekord. Zdraví opět nežena. Pavlí, jo, dneska to vypadá na poslouchací rekord, protože jsem vás viděla, bylo vás kolik? 12? Tak, Bublinu, jasně, Pavli a Haničko, jasně, taky jsem na ní myslela. Perfektní, tak dáme ještě, to by jsem nedala, pusinko. Z toho dvě mušketýrky, jo, jinak jsme tři mušketýrky s kytarou, že jo, děvčata. Takže Hanička hraje na kytaru, Pavla hraje na kytaru, já hraju na kytaru, takže všechny tři holky, co tady jsou, co se ozvali, Já se ozývám furt, jo? tak všechny tři holky jsme mušketýrky s kytarama, takže když budete chtít, tak všechny nás si můžete poslechnout. A doporučuji, protože Hanička dělá taky takový písničky, bych řekla takový něžný, pěkný, jo, takže ono je to takový, jako jo. Tak dáme si Bublinu, protože ona je taková rychlejší zase. Bublinu jsme si další dobu nedávali, doufám teda aspoň, já jsem si to zatím nepsala nějak moc, takže... Jinak moc děkuju, že vás tady čím dál víc, je to úplně super vás vidět, že přibýváte a že neutíkáte. Tak jsem ráda, že se mnou rádi jste, aspoň ty středy. Doufám, že brzy budeme... Co to je? Rozpůlila to, jo? Zrovna mýma kleštičkama na struny, no výborný. Nevadí, ona tam rozpůluje, nebo půlí tam ty, jak jsem se jmenovou? No, teď nevím. Cože to? Hranolky to nejsou. To jsou granulky, jo. Rozumím, hranolky, ono jsou to granulky, jo. Takže granule mi půlí kleštičkama na struny, takže
takový výborný. Tak, zdravím zase dalšího Jaromíra, ahoj. Tak, taky vidím bublinu, super, takže nejdřív bude bublina a potom vidím, jo, Jary? Nespočet bublin vytvoří pěnu, jedna vedle druhé, stojí si v pobuku, občas se ztrácí, tvoří se nové, zavedlou spolu, zakryjí hladinu, chytne pít také bublinu, která se k dobru přidá, být jednou velkou rodinou, chci stát, jít, předat radost do světa, tadadada. Pořádnýho kvapíka. My jsme to neměli náhodou pomalý. Takže, a řekali jsme, potom vidím, že jo? Jo, tak uvidíme, uvidíme. Já jsem si teda nestříhala nechty, mám už nějaký moc dlouhý, takže doufám, že to bude. Berundo. Mám tady dcerku, takže když ji uslyšíte, tak... Tak, a Hanička má taky streamy. Haničko, máš ty streamy? Ty neděláš streamy, že? Myslím, Hani. Když tak Haničko napíš, jestli děláš streamy, ale já mám takový pocit, že jsem ještě od tebe stream Hani neviděla. Vydám tvoje písničky takhle, ale stream asi nemáš, že ne? Hani, jestli jsi tam ještě pořád, tak nám napíš, jestli děláš streamy, protože Pavla dělá streamy, já dělám streamy, ale myslím, že Hanička nedělá streamy, mám takový pocit. Ještě jsem neviděla žádný stream od ní. Tak doufám, že mi žádnej neutek teda. Že to by mě mrzelo, to bych si chtěla poslechnout. Tak, takže dáme si, jsme se slíbili, vidím, že jo. Tak, já se podívám na ty moje, co tam mám, jestli tam nemám kapodastra nebo něco takového. Kdo mě zná, tak ví, že mám tady takový, jak se tomu říká. Já mám dneska úplně vymeteno v hlavě. Nevadí, že mám takový taháky, no. Abych věděla, jak rychle to mám hrát, to sice to tam mám napsaný, no ale to stejně nevím. Nedělám zatím, ale ráda bych. Jo, tak Haní, až budeš mít nějaký stream, tak to dohoď a já si poslechnu velice ráda. Tak doufám, že ještě to teďka na jaře někdy bude. Tak, takže Hanička nedělá teda Pavlinu, tak, ale doufám, že bude brzo. Jen jsem se k ním ještě nedokopala. No tak Haní, zítra hnedka, nahoď to a jedem. Jestli máš nějaký mobil, tak jenom přes mobil klidně a můžeš valit, ne? Nějaký jenom takový třeba půlhodinkový, třeba hodinku nebo takhle s náma pobít. Já bych se velice ráda zase přihlásila nebo tak nějak jako by připojila k nějakému streamu. Tak, zdravím ještě Lubomíra, tak mě tady tak hezky přicházíte a to je super, to jsem ráda. Takže, já jsem slíbila, vidím, že jo? A nevím, koliká ta je to písnička a nevím, kolik je hodin, 32, no tak budeme pomaličku končit, ale tak ještě jednu, dvě písničky. Jestli mi napíšete nějakou rychlou písničku, tak ještě by jsem si dala potom jednu, jo? Než půjdeme zase
tou středou si lebedit v postýlkách a tak, jestli si koukat třeba na nějaký film nebo na něco, teď momentálně asi na mě, že plánuji a dám vědět, jo, co nejdivaní, co nejdřív. Ono je to v podstatě stejný, tak jak kdyby šla na koncert, jo. Peruško, nelež mi do toho, prosím tě, ono se to může celý rozbít, jo, to je měkký štěpy. Pusinko, prosím tě, nelez mi tam. Ono se to může celý rozbít, jo? Do kufru mi lezla malá, tak to, ono je to z polystyrénu. Jak by to prošlápla, tak asi už moc nenosím to tašku na kytaru. To by nebylo dobré. Tak, takže zkusíme, vidím. Můžeš si to počít. To je tady na ty količky, víš, to nasadíš. Tak, hele, nasadíš to semka a motáš, ale teď mi to nemotej, já bych to měla rozladěný. Ona mi chce motat s količkama, ne, teď neberu ško. Až já vyhraju, jo? Hele, já dám dvě písničky a můžeš potom motat količkama, jo? Já budu muset stejně asi vyměnit. Počkej, nedávej to tam. Tak, můžu hrát? Jo? A ne, že mi s tím budeš hrát. Tam si hraj. Potom budeš motat se mnou, vyměníme struny. Co ty na to? Jo! Konečně aspoň dostojím svého slibu, který slibuju už tak minimálně 3/4 roku, že? No. Tak já jdu hrát, jo. Ale. Vidím zemi, co na nás čeká, plnou květin, co čeká na člověka, cis... Peruško, nechoď mi se... Omlouvám se. Štěpánku, prosím tě, běž si tam háčnout, jo? Ne, nechoď mi. Já teď nechci, abych měla děti na Facebooku, že jo? Mám tam veselo, ano, Haničko, mám tu veselo. Tak, Peruško, prosím tě, háčni si tady, když tak. Já to potřebuji odehrát. Ještě dvě písničky mi dej, jo? Jo, to nevím, jestli to bude. Vidím zemi, co na nás čeká, plnou květin, co čeká na člověka, chce svůj poklad do jeho ruku dát. Vidím ženy se svými rodinami, šťastné muže se svými manželkami, krásné domy, sluneční záři stává. Podívej, co vidím já, podívej, zůstaň chvíli stát. Odhoď své černé zácluny, co čeká nás, kterou máme my, podívej. Bez zlata, drahokamů v každé půdě, bez dřiny ještě k tomu spoustu jídla pro každého z nás. Vidím nebe na hladině vody ze studánek, můžeme se napít všechny lidi ruku v ruce stát. Zůstaň chvíli stát, vykouzlí úsměv na tvář.
jednu písničku, jsem slíbila dvě, jo? Tak, zdravím Káju. Beruška, sypej. Tak, zdravím Káju a tancuje ti tam, jo, tancuje Pavli, to víš, jo. A tak, tady mám velkou tanečnici, že? No, krásnou. Dneska se malovala se mnou. Když jsem se připravovala na vás, tak jsem se malovala a ona se... Ještě ne, ještě další písničku. Ještě jednu písničku a potom můžem, když tak zkusit, vyměňovat struny. Tak, vydrž, Beruško. Vydrž. Božinko, prosím. Víš tam za tom. Za. Hej, Štěpi, prosím. No tak, hej, prosím. No tak. Tak, dáme poslední písničku, honem rychle, dokud se to tady nerozjede úplně jinam. Ty jedna. Tak, dáme restart, všechno zlé, k něčemu dobré. Tak, štěpy. Tak se mějte krásně, doufám, že jste si dnešek užili, dneska je to takový divoký. Tak, doufám, že se uvidíme zase příští středu a dáme si restart. Nádherně. A já asi se dneska z těch strun už asi nevyvleču. Už já si budeme muset předělat, protože jak to tak vypadá, tak už mám na řadě všechno vytahané, nachystané.
Takže hold, budu předělávat asi dneska večer struny. Takže zdravím vás všechny, hezký zbytek dne, jak píše Jarda, děkuji moc. Taky se mějí hezky, píše i Pavlinka, takže mějte se nádherně. A zase ve středu se s vámi budu těšit, že se zase uvidím, aspoň takhle, že píšete a že jste se mnou. Děkuji moc, jsem za to moc vděčná. A ahoj!